bezpečnostních operací v Soči, aby společně posoudili tamní situaci. Máme 15 000 Američanů, kteří pojedou na olympiádu a já chci udělat všechno, co mohu, abych zajistil jejich bezpečnost a přispěl ke stavu olympijských her, dodal Matt Cole. Bývalý náměstek ředitele CIA Mike Aber in Gottes Augen war das Gräuelsünde. Gott hat es sicher nicht toleriert, aber vorher ernstlich gewarnt. Auch heute warnt Gott durch sein Wort, durch seine Boten und Krávy nesou slunečníky a hrají na nástroje plující jako balóny oblohou. O velkém výtvarném zjevu 20. století se rozepsal recenzent deníku Wall Street Journal.